Tak jestli máme nějakou taktiku na Brno, tak určitě. My bychom rádi kluky z komediografu vytáhli trošku z té jejich ulity, z té jejich svázanosti, takové sevřenosti, trošku je vytáhnout do prostoru a tam je potom sejmout. Samozřejmě my si budeme hrát svoji hru, nebudeme vymýšlet nic nového. To neznamená, že nebudeme mít nový pecky samozřejmě budou, ale budeme hrát svoji hru, na to spoléháme. Tak já spoléhám na to, že kluci budou mít především pecku na svíčce, že jo, tam bude hodně pecek a než to rozhejbou, tak to bude chvilku trvat, že jo. No, my třeba máme úplně jiný humor, že jo, nebudu tady teďka demonstrovat, ale jenom prostě chci říct, že to domácí prostředí taky udělá svoje, samozřejmě, že Škvepáci si zase přivezou svoje diváky, fanoušky, mají je i v Brně svoje fanoušky, ale ono, vždycky to dopadlo tak většinou, že ty fanoušci jejich vždycky přišli na tu naši stranu, takže ani toho se nebojím.